Namaste, já vás srdečně vítám u dalšího unboxingu s Rajneeshem. Je tady balíček od Gamecrafter a já musím říct, že jsem sám zvědavý, jestli tam budu mít dostatek nadšení, protože jsem celý den trávil s tvorbou nového webu pro vás. Tak nezapomeňte se mrknout, jaké změny tam jsou. Nicméně, hledal jsem svůj klasický řezák, nebo jsem ho dlouho najít. Když jsem říkal, asi vezmu na to dneska břitvu, ale nakonec jsem ho našel. Tak se pojďme podívat, co to je, protože já sám v podstatě nevím. Mám dojem, že vím, ale nejsem si úplně jistý, protože já jsem teď objednával poměrně dost balíčků. Mám za to, že to je poslední balíček, který mi podpořili patroni. Tak snad ano. Já jsem mimochodem objednával spoustu dárečků teď na Redbubble. Tak co tam máme, dámy a pánové? Co myslíte, že tam je? Moudří už tuší. To pak to přišlo k bohyním a bohům, dámy a pánové. Tento projekt podpořuje následující patrony Zdeňka Slavíková a Bansuri Chandragiri. Balíček je trošičku ohnutý, ale to nevadí. Já si ty krabičky moc nepoužívám. Tak jo, tak já tady už nic není. Sundáme igelitíček tradice. Tradice je tradice. Možná to je tím, že krabička není úplně plná karet, ale menší ten zvoleč nemohl. Já vždycky oprašuju ten stůl, vždycky pak otevřu ten balíček a je tady bordýlku dost. Když hledáš inspiraci, když se chceš nechat inspirovat, když si nechceš nic vynucovat, ale máš chuť objevovat, pak můžeš vyčistit svou mysl, srdce, duši. Když tvůj vztah nefunguje, dívej se na něj ze všech stran, přemýšlej o něm, zaměř na něj svou pozornost. Aby přišlo řešení, potřebuješ zatlačit na pilu svou pozorností a třeba přijde. Vztah může dávat plody, jen když se o něj staráš. Pokud ale není ve vztahu lásky a není ani jak lásku dávat, pak se zaměř na to, jak zní. Pokud nebudeš chtít vztah vyčistit, aby v něm byla opět čistá láska, pak ani karty nic nezmohou. Moudrost vychází ze života, znalost z karet, ty to musíš spojit. Čím nakrmíš svůj vztah? Karty tě povedou k opatrnosti. A k uvědomění, že je potřeba v době strádání zůstat skromný, co se týká požadavků na vztah. Já jsem tady použil starý obrázek, kde jsem ještě spolu s Kranty, když jsme se v podstatě pracovně začali potkávat. Tohle je focený ve Sloupu v Čechách, když jsme byli na návštěvě u Supáčka, fotil to mistr Reiki učitel Supáček. Krásný fotky nám tenkrát udělal. A tohle je pár, který jsme spolu s Kranty duchovně oddali, Diana a Jirka, takže jsem rád, že máme na balíčku karet. Takže ještě jednou, tento projekt podpořili následující patrony Zdeňka Slavíková a Bansuri Chandragiri. Tak a pojďme se podívat dovnitř. Tady máme logo Kranty a více o ní a logo moje, který tady trošičku zaniká, ale možná ho vyměním za černobílý, i když to není asi potřeba. Tak, a co obsahuje balíček karet? A obsahuje brožurku Bohyním a bohům, jak používat karty pro vlastní terapii. Inspirace pro partnery, rychlý vhled, partnerská krize, tak tady co dělat, jak navrátit jiskru do vztahu, a co je možné vylepšit a o co vlastně komu jde ve vztahu. No a tohle je v podstatě velmi jednoduchý návod, jak s tím balíčkem karet pracovat. Vypadá moc pěkně, v tom smyslu, že všechno tam je, že se mi to podařilo zase dobře oříznout. Ono to vypadá jak pomalu jako samozřejmost, ale pro mě to je opravdu někdy práce nadlidská. Tak a balíček obsahuje. Hezký, takhle máme reverse. Tak. A balíček obsahuje jak modrý karty, což jsou poselství mužů ženám, tak růžový, což jsou poselství žen mužům. Když si modrou kartu vytáhne muž, je to, aby něco zvědomil ve své části vztahu a stejně tak je to potom u ženy. Jinak balíčky karet
od Gamecraftu přichází neseřazené, mi se to líbí. No konec konců, mohli bychom zkusmo vytáhnout prostě dvě karty. Já je budu míchat, tak jak přišly. Jedna pro ženy a jedna pro muže. Tak jo. Žena, takže žena si má něco uvědomit. Když toho je už na ženu moc, obvykle ti to neřekne. Myslí si totiž, že kdyby si skutečně miloval, tak bys to poznal. A dál si prožívá svou bolest, ke které má důvod. Stále čeká, že za ní přijdeš a zjistíš, že není v pořádku. Obětí je velký lék. No, ženy, vy to určitě víte, ale tady si to máte víc uvědomit. A muži. No, muži mají dostat zkaz od žen. Když s tebou žena probírá boje mezi svými blízkými, přeje se jednak, abys stál na její straně a pak, abys s nikým nebojoval. Získá tím sílu, klid a nemusí jít do boje. Počká, až se situace vyjasní nebo udělá kroky k nápravě. No, takže takovýhle poselství potom pomohou člověku utřídit si, co se vlastně ve vztahu děje. Teď jsem tady otočil ještě jednu. Můžeš mít pravdu, obvykle to tak i je. Nezapomeň ale, že muž si tě vybral jako lepší variantu, ne jako svou matku. Nemoralizuj ho. Odmění se ti tak, že s tebou nebude bojovat. No, takže spoustu poselství. Já cítím, že si je tady takhle pěkně rozstřídím na růžový a na modrý. Mě trošku překvapilo, že jsou sytější, než jsem čekal, ale snad to nevadí. Konec konců, proč mít vybledlý karty, že jo? Přečtení to je důležitý. Mě to překvapilo z toho hlediska, že když jsem to vlastně na tom počítači připravoval, že jsem měl dojem, že to ani vůbec nevidím, ty vzory, a mě jsou takhle krásně sytě vidět. Trošku mi to připadá barvou marshmallow. Ty růžový a ty modrý, to je taky, ty ne. No, takže potom je taky dobrý, když s tím partnerem člověk něco řeší, tak vlastně si můžou takhle oba rozhrnout ty svoje balíčky. Takže tohle jsme měli pro partnera. Partner si vytáhne, co má pochopit, a partnerka si vytáhne, co má pochopit. Partnerka má pochopit, že muž nemá rád překvapení a že raději překvapuje druhé. Partner má pochopit, že žena dělá pro muže ráda překvapení, jak se to krásně spojilo. Pokud je to pro tebe těžké rozdýchat, naznačí, jaká překvapení jsou ti příjemná. Nebude si zbytečně ubližovat tím, že si naběhne do překvapení, které záhy schodíš. Jak se to krásně spojilo, protože někdy v těch kartách jsou ty věci takové jakoby nepodobné, ale vzané, jako vzaté z druhého pohledu. Tak jo. Tak pokud se vám ten unboxing líbil a pokud se vám líbí karty, nezapomeňte dát like. Pokud jste tu nový, dejte klidně odběr, já budu za to rád. No a my se uvidíme v dalším videu, já tuším, že to bude léčivý kartopád. Mějte se krásně a ještě jednou děkuju patronům za podporu, tyto karty by bez nich nemohly vzniknout. Namaz.